Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já vás vítám na dnešním semináři. Doufám, že sedíte doma pohodlně v křesle, máte otevřené pivo a čekáte na přibližně hodinovou přednášku o Vietnamu. Ta přednáška bude trochu jiná, než na jaké přednášky jste zvyklí. To znamená, nebudou to nějaké zážitky z konkrétní cesty s obrázky nebo nějaká reklama cestovky, ale budou to takové rady, porady, jak je do Vietnamu a pokud možno sami bez cestovky. Moje jméno je Zdeněk Porkert, jsem v důchodu. Vietnam mě baví, tam už cestuji skoro 10 let, trávím tam i měsíce ročně a snažím se ho co nejvíce prozkoumat. Já se tam starám na severu Vietnamu i trochu o školu a v žádném případě se cestováním neživím, mám to čistě pro zábavu. Protože tam je život relativně levný, čas mám jako důchodce, tak je to pro mě ideální hobby. Na následujícím snímku vidíte místa, která už jsem navštívil, je jich poměrně hodně a protože nejsem cestovka, tak mě to dovoluje se dostávat a cestovat do míst, které jsou relativně nezajímavé, ale já tam objevuju spousta strašných zajímavostí, které bych vám aspoň některé z nich se snažil zde přiblížit. Mám tam ještě některá bílá místa, doufám, že se mě v příštím roce nebo v následujících letech podaří zaplnit. Zde vidíte dnešní program. Já jsem to seřadil do několika bodů. Některým bodům se budu snažit se věnovat více, a to je především kam a jak. A některým bodům samozřejmě méně. Nejdůležitější otázka je samozřejmě kam. Zde si musíme nejdřív uvědomit, kde vlastně ten Vietnam je a jak je velký. Když se ho posuneme trošku do rovin, které nám jsou bližší, to znamená Afrika, Sudán, tak zjistíme, že je přibližně ve stejném místě, jako je Sudán, to znamená těsně pod obratníkem Raka a míří směrem k rovníku. Ze severu na jih je dlouhý, široký, vysoký 1660 km a napříč 800 km. To je docela hodně a z toho se taky bude odvíjet naše cesta. Vietnam si můžeme rozdělit na tři části. On je takto rozdělený vlastně už historicky a tyto tři části jsou velice rozdílné a musíme taky ty rozdíly znát, aby jsme podle toho mohli směřovat naši cestu. Sever Vietnamu já osobně považuji jako perlu, je chudší, je to nejchudší část Vietnamu a jsou to především hory, menšiny, zátoka Halong, příroda, je to fantazie. Střední Vietnam, to je spíš o kultuře, tam jsou historická města, je to vynikající nakoupání a jih, ten je bohatší, tam je hlavní město, nebo ne hlavní město, největší město Saigon, což je dneska taková metropole asijská, plovoucí trhy, moře, pláže, delta, velice zajímavé. Celý Vietnam má strašně moc pláží, vidíte to i v pobřeží, určitě na koupání se tam dá, ale zásadně a primárně se do Vietnamu za koupání nejezdí, to je spíš Malajzie, Indonésie, Filipíny, ale spousta těch pláží je zajímavých a je potřeba správné zvolit a vybrat. Na této mapce vidíte takové ty základní, nejdůležitější nebo spíš nejznámější body. Já se vám se budu snažit je nejprve přiblížit. Tak na severu je to Hanoj, já říkám Hanoj, to je taková velká vesnice. Je to skutečný Vietnam, tam ještě vidíte ty ženy z Vahadly. Je to prostě původní, historický, originální vietnamský město, který je jenom plný skútrů, stejně jako Saigon.
Tam vám nedoporučuji moc běhat od jedné k druhé nějaké budově, památce. Tam vám spíš doporučuji se projít starou čtvrtí. Tam právě vidíte ještě ten život, tam je ještě ten street food. Tam strávit večer, odpoledne, to je ideální. Maximálně se podívat na Muzeum literatury, na nejstarší univerzitu, ale osobně bych vám moc nedoporučoval tam trávit hodně času. Ne, že by to bylo špatné, ale pokud tam jedete prvně, musíte nějakým způsobem s tím časem hospodařit. Jako druhé nejdůležitější, vlastně nejznámější místo je Halong. Tam se skoro jistě budete podívat, to je ta zátoka s těmi skálami. O tom vám tady za chvíli ale budu říkat ještě trochu více. Pak je to Sapa, bývalé výletní místo francouzských kolonizátorů. Zajímavé, krásné městečko se spousta minoritami, hory, velice, velice rozkošné, ale bohužel dneska už skutečně velice zprofanované, turistů spousta, obrovský biznis. Já osobně bych tam dneska už cestu nesměřoval. Pak blízkosti Hanoje, to jsou různá rýžová pole, Mot Chau, Mai Chau. Zajímavé, je to poměrně blízko Hanoje, proto se tam dělají výlety. Ve středu Vietnamu, to jsou takové ty tři historická města, je to bývalé královské město Hue s citadelou a na jihu jsou potom královské hrobky. Zajímavé, tam ale to chce si půjčit skútr nebo taxi, mototaxi a podívat se k těm hrobkám. Da Nang je obrovské velkoměsto s loděnicemi, ale taky krásnými plážemi, hezké mosty, překrásné mosty, krásné nábřeží. A blízko jsou Mramorové hory, Bana Hills, zase tam to chce skútr, motorku, případně taxi a jede do toho okolí. Hoi An, to je roztomilé městečko, které je plné suvenýrů, krámků, pagod, turistů. Já ho přirovnávám trošku k takovému českému Krumlovu na asijský způsob, nebo kdo z vás byl v Malajzii a viděl malajskou Malaku, tak je to něco podobného. Je to krásné, ale Vietnam to určitě není. Tam směřují především zájezdy, starší turisté, kteří se zajímají o historii. Je to zajímavé, ale při první cestě já bych se pravděpodobně, měl jsem omezený čas, třetímu Vietnamu vyhnul. Na jihu je to samozřejmě obrovské město Saigon, Ho Chi Minhovo město, jak se dnes nazývá. Plné mrakodrapů, jsou tam ale i chudinské čtvrtě pagody. Určitě zajímavé, je tam třeba budova pošty, staré francouzské budovy, je tam Notre Dame. To zajímavé je, ale co je hlavní a co určitě by se mělo vidět, a to je Delta Mekongu a udělat si do Delty Mekongu výlet. Tady je ukázáno na té mapce městečko Kanto, ale těch městeček v té deltě je tam daleko více. Pak je tam zajímavé městečko Dalat, což je už ve vrchovině, tam už jsou trošku hory, tam už je takové počasí trošku jako v Evropě, tam rostou dokonce i borovice, tam se taky dělají výlety, to bylo bývalé francouzské výletní místo pro Francouze, co žili v Saigonu. Pak je tam Vung Tau, tam se jezdí koupat, Saigoňané. A zajímavý je tropický ostrov Phuquoc, kde jsou skutečně ty palmy nahnuté nad plážemi. Je to zajímavé pro toho, kdo chce trošku relax. Ale mě daleko víc zajímají ty další místa, které tady jsou označené zeleně a červeně. Zeleně jsou ty místa, která jsou taky turistická, ale už méně a dle mého názoru velmi zajímavá, a červeně potom ta místa, která jsou teda prakticky neturistická, které já přímo miluji. Ty zelená místa, to je například Muchangkhai. Jsou nekonečné kopce, zubaté kopce, ty terasovitá políčka, tam určitě by vaše cesta měla směřovat, tam se všechno ještě obhospodařuje, ty políčka ručně, z buvoly,
je to překrásné. Hazán, píše se to Hagiang na severu, odtamtud výlety na motorce k čínským hranicím, těma krasovými oblastmi, to je překrásný výlet. Ninbin, to je poměrně dost turistické, ale překrásné, dle mého názoru je to daleko zajímavější jako Halong. Dále je tam červeně označené Nialo, to je takové místo, které já miluji, které se mě podařilo velice prozkoumat a i trošku zpřístupnit českým turistům, já jsem o tom poměrně dost napsal. Tam jet a tam zůstat 3-4 dny a tam si dělat výlety je neskutečné. Má to ale určitou obtíž, že je potřeba skutečně mít místňáka. Tam, když budete sami, tak budete ztraceni. Protože ty lidé, co tam jsou, třeba přímo v městečku Nialo, ty vám neporadí, kde ty vesnice jsou. Ty to prostě nevědí. Oni se o to nezajímají, ty Vietnamci. Oni sice vidí ty menšiny přímo na trhu, ale oni nevědí, kde ty vesnice jsou, na výlety nechodějí, nezajímá je to, k jídlu tam nic není, tak je potřeba tam mít skutečně někoho, místňáka, kdo to zná a ten vás do toho okolí vezme a z toho potom jsou neskutečné zážitky. Na jihu, když se budeme posouvat, tak je to Quy Nhon. Ta celá oblast mezi Hoi An a Nha Trang je krásná, spousta pláží, turisti tam jsou, ale spíš vietnamští, cizinci minimum. Je tam i letiště, je to velmi hezké místo. Dak Lak, další, tam udělat si výlet z Dalat a tam jezdit na motorce, tam je národní park, řeka krásná, sloni, to je taky poměrně opomíjená oblast a já maximálně doporučuji. A na jihu, úplně na jihu, je to Camau, je to nejjižnější bod Vietnamu, tam turisté nejezdí, já nevím proč, ano, nejsou tam hotely, je to tam obtížnější, ale udělat si tam jednodenní výlet lodí, to je neskutečný zážitek a já osobně doporučuji. Když se podíváte na tu mapku vpravo, tak tam vidíte ty hory a vidíte, že se tam od severozápadu na jihovýchod táhne pohoří a to je právě to nejvyšší pohoří v Indočíně s nejvyšší horou Fansipan, která je u Sapy a to je oblast překrásná. Pak jsou hory vysoké u čínských hranic a pak je ještě to pohoří na sever od Saigonu. Tato oblast je skutečně velice zajímavá a já i doporučuji třeba nočním autobusem do toho Dalatu ze Saigonu jet. Zde na tom levém obrázku, na tom textu, vidíte tři největší chyby, kterých se cestovatelé dopouští. A já bych tady se u nich chtěl zastavit, abyste se jim pokud možno vyvarovali. Ta první největší chyba je, že i osamocení cestovatelé, individuální cestovatelé kopírují cestovky. Tam je totiž problém ten, že na té první folii byly ty nejznámější místa, kam cestovatelé jezdí. Každý jede většinou do Vietnamu jenom jednou v životě. A protože tam jede jenom jednou v životě, chce vidět to nejdůležitější. Tak tam jede, líbí se mu to, píše o tom, jedou tam další, taky se jim to líbí, taky o tom píšou. A jako dominovým efektem se tyto místa stávají turističtější a turističtější a vlastně ty ostatní místa zůstávají nepolíbená. Já samozřejmě tím nechci říct, nejďte se podívat třeba na Halong. To jsou místa některá, která se prostě vidět musí. Ale doporučuji do toho programu zařadit aspoň jedno místo, které není na tom běžném seznamu těch turistických míst, tam si udělat výlety a trochu to zkombinovat. Druhá chyba je, že jezdí od města k městu dálkovou dopravou. Oni si najdou tady v Česku dálkové spoje po internetu a pohybují se
od města k městu. A to je ta strašná škoda, protože právě Vietnam mezi městy je ten nejhezčí. To znamená, pokud možno, když už někam jedete, tak tam zastavit a dělat odtamtud výlety, případně aspoň někde použít tu lokální dopravu. Tu lokální dopravu samozřejmě na internetu nenajdete, to se musíte ptát, to si musíte mávnout na autobus, ale jde to. Poslední chyba, ta souvisí s ubytováním, to znamená, když budete něco hledat přes Booking, tak tam zase nejste jediný, kdo to tam hledá, to znamená, tam se zase ty turisti sejdou. Já doporučuji aspoň někdy hledat to ubytování na místě, je to daleko zajímavější. Můžete si nejenom ten pokoj prohlédnout, ale můžete najít místa, kde se prostě nesetkáte s těmi ostatními turisty. Pokud to bude na internetu, tak si můžete být jistý, že ano. To už nemám přímo jako chybu, ale mám to tady jako poznámku, že ty cestovatelé často se bojí nebo nechtějí z nějakých důvodů využívat ty lokální služby. To jsou především ty průvodci, nějaké malé výlety. Já to doporučuji, protože oni to samozřejmě znají daleko víc a neznamená, že ušetřený peníze vám za to stojí. Někdy je dobré prostě ten peníz vydat. Já jsem byl minulý rok Laosu a tam jsem narazil na nějakého místňáka, s tím jsme pak jezdili na skútru v horách mezi menšinami Aka. To bylo tak fantastický, prostě to stálo za to, samozřejmě, že jsem mu za to musel zaplatit nějaký peníze. Prostě to stojí za to. Poslední bod souvisí s technikou pozitivně a to je GPS. To dneska tak otevírá možnosti právě pro ty individuální cestovatele, že ty můžou jet kamkoliv, ty můžou si vybrat, můžete si dneska podívat do mapy a najít ty nejslabší cestičky a po nich se vydat bez strachu, že zabloudíte, že nebudete vědět. Já to doporučuji využívat a skutečně to otevírá obrovské možnosti. Na další folii jsem se snažil ukázat pár obrázků cestovek. Já jsem to schválně skopíroval a zjišťuju, že jedna cestovka jak druhá, to je všechno stejná místa. To znamená, já doporučuji vám, cestovatelům, aspoň se od toho trochu odchýlit. Je to strašná škoda jezdit jenom Ho Chi Minh, Saigon a Halong. To prostě není Vietnam. Vietnam je úplně o něčem jiném. A zde se budu trošku soustředit na konkrétní místa, které pravděpodobně navštívíte, a nejenom místa, ale na konkrétní zajímavosti, co byste měli vidět. Mezi to samozřejmě patří Halong. Jak jsem říkal, to jsou ty skály ve vodě, je to překrásný. Je ale potřeba vědět, že dneska už to je totálně v moci cestovek. Tam už nemáte v podstatě šanci si někde sehnat lodičku, zkusit se s někým domluvit, aby vás vyvez mezi ty skály. A to i kdybyste uměli vietnamsky. Je to těžké. Tu oblast si můžeme rozdělit na několik částí. Je to Halong samozřejmě. To je ta červená oblast, je to Baitulong, je to ta modrá oblast a Lan Hai Bay a to je ta černá oblast. Ta červená oblast spadá i do té oblasti zelené, té národního parku. A to je právě ten problém. Oni už to čistě nechali pro turisty a z té zelené části ty všechny domorodce, ty plovoucí vesnice odtáhly a začíná to tam být takové suché, je to prostě škoda. Já doporučuji, pokud tam míří vaše cesta, tak směřovat do Baitulong Bay. Je to daleko zajímavější a je to taky Halong, vypadá to tam stejně. Ale je už to trošku dál toho centra a tam jsou ještě ty vesnice, je to takové skutečné. Ty výlety se organizují z Hanoje, s dopravou, jsou jednodenní nebo dvoudenní.
Ten jednodenní v podstatě nemá smysl, protože je to hodně daleko, přijedete na pobřeží, tam vás naloží na lodičku, na hodinu, na dvě vyvezou a zase pojedete několik hodin zpátky do Hanoje. Je to takový proto, abyste mohli říct, byl jsem tam. Ta zátoka je obrovská, v tom nevidím moc smysl. Na druhou stranu cesta na dva dny je zajímavá, i když ta loď, která vás vyveze, tak tam bude spousta času kotvit, stát, ale stojí to za to, je to takový samozřejmě luxus, dobrý ubytování, dobrý jídlo. Je to podstrojováním těm turistům, stojí to za to, doporučuji. Je to na závěr vaší cesty do Vietnamu, je to vynikající odpočinek. Ty ceny se pohybují na ten dvoudenní výlet v tom středu mezi 100-130 dolary. Samozřejmě je možné i levněji, ale tam je nutné si uvědomit, že potom ty lodě třeba nejedou tak daleko, to jídlo je horší, já doporučuji ten zdravý střed. Ale samozřejmě jsou studentíci, jsou chudí baťuškáři, kteří tohle prostě nemůžou vydat a chtějí se podívat do Halong, do zátoky, tak těm doporučuji, aby odjeli sami autobusem do Halong, přeplavili se ferami na ostrov Katba, tam jezdí hned autobusy, jeli úplně na jih, tam je městečko Katba a přístaviště, tam je spousta hotýlků, takový ty baťuškářský hotely, tam se ubytovat a následující den si tam dohodnou v tom hotelu jednodenní výlet do té oblasti Lanhai Bay. Je to krásná oblast, tam jsou ještě ty vesničky také na vodě, opičí ostrov, je to zajímavé. Potom se podívat třeba po tom ostrově, to stojí za to, ale je nutné si uvědomit, že to je výrazně časově náročnější, protože potřebujete den na dopravu tam, tam potom ten výlet, hned jet zpátky moc nemá smysl, to znamená, podíváte se trochu po ostrově, takže 3-4 dny vás to bude stát. Ale budu trošku ušetříte, je to dobré, říkám, doporučuji to pro ty baťuškáře, pokud ale někdo může vydat ty peníze za ten dvoudenní výlet, doporučuji. Samozřejmě nejlepší je zase tento výlet na určité doporučení, říkám, ta nabídka je velká a mohli byste být třeba zklamaní. Další důležitý bod, který nikdo nevynechá, kdo navštíví jižní Vietnam, je delta Mekongu. Ta delta je obrovská, zde je několikero míst, zase kam se jezdí plovoucí trhy, zásadně platí, čím dál od Saigonu, tím lepší. Ty výlety zase se organizují podobně jako z Hanoje, tak se organizují ze Saigonu. Jednodenní výlet opět nedoporučuju, protože je to poměrně daleko a když pojedete na ten trh, tak ten trh je brzo ráno, to znamená, vy tam přijedete pozdě, už k polednímu, neuvidíte skoro nic a samozřejmě je to ještě v té oblasti relativně blízko Saigonu. Doporučuju aspoň dvoudenní výlet, kde ráno potom jedete na trh, oni vám tam zajistějí různý plavby kanálama, nějaké prohlídky ovoce a podobně, případně půjčit kola. Ideální je ubytování ve vesnici u lidí, takhle dobré na 2-3 dny, co nejdál od Saigonu. Samozřejmě spousta lidí řekne, to je špatný, nejlepší je tam sám, tomu věřím, je to určitě lepší, ale je to časově náročnější a vůbec nejlepší je to na skútru a je to rovnou ze Saigonu. Ale tam je zase potřeba si uvědomit, že kdo si půjčí v Saigonu skútr a chce na něm vyjet, tak to skutečně nemůže být začátečník, musí to být někdo, kdo na tom skútru aspoň minimálně umí jezdit, aby se tam dobře přizpůsobil tomu provozu, ale určitě ten, kdo na skútru nikdy neseděl, tak tomu bych nedoporučoval v Saigonu vyjet do toho strašného provozu.
každém případě deltu Mekongu byste měli navštívit. To stojí za to a je to to nejhezčí, co já osobně považuji na jižním Vietnamu. Nyní se přesuneme zase na sever a vidíme tady další věc, kterou prostě musíte vidět, a to jsou rýžová pole. Jak jsem říkal, nekonečný zubatý kopce v Mučanghaj, tam je to jednoznačně nejlepší, nejhezčí, doporučuji. Na severu je jedna sklizeň v horách, je jenom jedna. Když pojedete potom směrem na jih, tak tam jsou dvě sklizně a úplně na jihu jsou tři sklizně. Máte teda vysokou pravděpodobnost, že uvidíte tu rýži ve všech těch fázích, jak roste. Říká se, že nejhezčí rýžová pole jsou těsně před sklizením. Já tvrdím, že jsou hezký v každý roční období, i v době toho orání. Je to prostě něco překrásného a stojí to za to určitě vidět. Další, co prostě nemůžete minout, a to jsou menšiny. Ve Vietnamu žije přibližně 5% obyvatel, kteří nejsou Vietnamci, jsou to menšiny, těch menšin je tam přes 50 různých kmenů. Někteří mají dokonce i vlastní jazyk a zvlášť na severu, kde jich je teda nejvíc, tam ženy se ještě odívají v ty jejich tradiční šaty překrásný a ty nosí denně i při práci a je to strašně zajímavé, nejenom ty oděvy, ale ten jejich život, jak žijou v těch chýších, vaří na ohništích, to určitě byste měli vidět. Jak jsem říkal, těch menšin, ty jsou hodně koncentrovaný v té oblasti Sapy, ale tam už je to skutečně komerční, doporučuji jinam, těch míst je strašně moc a i orientovat se v těch menšinách, vzhledem k tomu, že jich je přes 50, je velice těžký. Určitě doporučuji. Co s tím přímo souvisí a je jedna z největších, nejdůležitějších věcí, které byste právě měli ve Vietnamu vidět, a to je život. Vidět trochu ten Vietnam zevnitř. Vidět, jak jedí. Snažit se třeba si zkusit zavorat bahno nebo zasázet rýži. To spolu přímo souvisí s těma menšinama. To je to, co vám ta cestovní kancelář nemůže dát a co spousta osamocených cestovatelů individuálních nějakým způsobem ani nezaregistruje, a proto já vám tady o tom povídám, jsem schopný vám v tom i pomoct, kdybyste nevěděli, ale to určitě byste měli vědět, ten Vietnam je překrásný a spousta cestovatelů, co se vrátí, to prostě netuší, jak vlastně ten Vietnam vůbec vypadá. Samozřejmě Vietnam má obrovské množství, stovky kilometrů pláží. Zde bych ale zdůraznil, že já osobně považuji vietnamské pláže ne tolik zajímavé na nějaké koupání, na nějaké rezorty. To je asi spíš zajímavé Bali nebo tyto oblasti, Thajsko. Ale Vietnam to je především život zase. To znamená vesničky, lodičky, ten seafood, který já nemám rád, jehož název mořský plody, já tomu vždycky říkám mořský potvory, ale tak strašně dobrý a zajímavý. Vidět ty trhy přímo na pláži, to je zajímavé, ale jak jsem říkal, vedle rýžových polí a menšin to považuji už za trošku méně důležité, i když samozřejmě taky zajímavé. Na jihu je poměrně dost Rusů, mě to úplně neláká ten jich, já osobně bych považoval za vynikající střední Vietnam, případně, jak už jsem říkal, pod Hoian, jižně od Hoian, ty pláže jsou velmi zajímavé. Na severu, myslím si, že už jsem říkal, tam se nevykoupete v zimě, ale ve středním a v jižním Vietnamu se vykoupete celoročně. Další zajímavostí jsou pagody, ale Vietnam není primárně
země, kam se jezdí za pagodami. To je především Barma, Myanmar, Kambodža, Laos, Thajsko, Vietnam. Zajímavé, ale jak jsem říkal, není to zrovna ten hlavní bod zájmu. Na severu je obrovské množství pagod nových, v jižním Vietnamu je ještě spousta starých historických pagod. Mně to připadá někdy trošku podobné jako kostely, podívat se do nějaké určitě zajímavé, ale nemá smysl prostě jich vidět co nejvíc. Na dalším snímku potom jsou jeskyně. Jeskyně to je fenomén celé Asie, vlastně celé jihovýchodní Asie. Ve Vietnamu je spousta krasových útvarů, tam je obrovské množství jeskyní, spousta jeskyní je ještě neobjevených. Mě zvlášť zajímají ty jeskyně, kde se člověk musí prosekat mačetou. Nemusí být ta jeskyně zrovna největší, nejlépe nasvícená, takové ty skutečně, nechci říct neobjevené, ale které ještě nebyly předány turistům, jsou velmi zajímavé, ale samozřejmě o těch se nedočtete na internetu. V okamžiku, kdybyste se o nich na internetu dočetli, tak tam začnou turisté chodit. Musíte prostě od nějakých místňáků nebo od kamarádů, který vám můžou poradit, pokud se teda o jeskyně zajímáte. A samozřejmě, že tam je hodně velké množství těch zpřístupněných, nasvícených, turistických. Tam jsou řeky v jeskyních, je to skutečně hodně zajímavé. Na dalším obrázku potom kopce. Kopce, to je taky zvláštní věc. V celé jihovýchodní Asii nebo vůbec v celém tomto světě obvykle se dozvíme o těch největších kopcích. Kilimandžáro, Kota Kinabalu v Malajzii, Fansipan v Indočíně. A protože se o tom všichni dozví, všichni tam chtějí, je to něco podobného potom jako Sapa. Tam jsou potom fronty, čekací lhůty, obrovský poplatky. Já osobně to úplně nemám nejradši, protože vedle toho je spousta jenom o pár metrů nižších kopců, který bývají často daleko zajímavější, ale o nich se neví. Je pravda, že sehnat o tom informace je někdy obtížnější. Na Fansipan je možné vylézt bez problémů, musíte tam ale zaplatit průvodcům. Ano, teoreticky je to možný, tam vůbec není problém jít bez průvodce, tam je skoro dálnice, ale oni vás tam bez něj nepustí, mají to tam obšancovaný, platíte. Naproti tomu nějaký kopec vedle, tam není vůbec problém, tam vás nikdo nebude zastavovat, nikdo od vás nebude chtít peníze, ale zase je tam problém ten, že tam bez místňáka prostě cestu nenajdete. To znamená, se to většinou dělá tak, že máte nějakého průvodce, který umí vietnamsky, to znamená Vietnamce, přímo z Hanoje, s tím jedete do těch hor a on tam zase najde nějakého lokálního farmáře, nevzdělanýho, který mluví samozřejmě jenom vietnamsky nebo nějakým jazykem menšin a ten vás na ten kopec vezme. To je ale velmi zajímavý, já jsem takhle les na kopec Tačinu, to je taky 3000 metrů, jenom o pár metrů nižší jako Fansipan a byl to neskutečný zážitek. Ale to už je zase spíš pro takový fandy. Obvykle ten, kdo jede prvně do Vietnamu, tak zrovna toto nemá jako cíl. Velkou výhodou ve Vietnamu je, že tam je volný pohyb. Tam vás nikdo nekontroluje, nějaký propustky, zakázané oblasti. Ano, jsou tam oblasti, kde potřebujete povolení, především u severních hranic, Čínou, u laoských hranic, ale i na některých ostrovech, protože to moře si nárokuje. Prakticky celý jeho čínský moře si nárokuje Čína, čili už to taky pohraniční oblast a tam potřebujete povolení. Dneska to povolení je kontrolováno čím dál méně a méně, ale může se stát, že prostě budou tvrdý. Já jsem takhle skončil jenom v kasárnách, tam mě drželi řadu hodin, chtěli na mě šílený peníze, prostě je to nepříjemný, tak je dobré si zjistit, jestli to povolení je potřeba a koupit si na místní policejní stanici, obvykle to stojí tak $10. Ono jde hlavně o to, aby vás pumpli o peníze, tak zaplatíte, papír máte a máte klid.
Který to jsou ty oblasti, zase najdete na mém webu. I když já jsem nenašel někde oficiální seznam, jenom tak na základě mých cest, co já jsem zjistil, oblasti, kde ty povolení jsou vyžadovány. Na závěr této části přednášky bych chtěl zdůraznit na jeden velký problém a velmi častý. Cestovky velice rádi inzerují. Poznáte celý Vietnam cestou z Hanoje do Saigonu nebo obráceně. Poznáte úplně všechno, je to super. Ono to totiž vypadá strašně hezky, lákavě a ono se na to spousta lidí chytí. Já tvrdím, že ze všech špatných řešení je to to nejhorší. Ano, ten, kdo tu cestu jel, kdo to podnik, je určitě nadšen, protože každý, kdo se vrátí z Vietnamu, je nadšen. Ale on neví, o co přišel. Protože mezi těmito městy žádná terasovitá rýžová políčka, žádný krásný menšiny, žádná delta Mekongu. Ano, pláže, moře a ve středu Vietnamu trochu té kultury, nějaký jeskyně. To je, ale je to strašná škoda. Jasně, pokud už jedete do Vietnamu po několikátý, tak klidně, ale poprvně já bych udělal okruh na severu, pak bych přeletěl na jih, podíval se do delty a třeba se cestou domů zastavil v Angkoru, ale určitě bych si nevybral cestu mezi Hanojí a Saigonem. A už vůbec ne na motorce. To je strašná dálka, to je vyloženě zase pro ty fandy motorkářský, kteří hlavně co nejvíc 1000 kilometrů, které v podstatě nezajímá, kudy jedou. To je ale trošku výjimka, jinak já tvrdím, ne, nedoporučuji. A přicházím k další části, a to je jak. Jak to je stejně důležité jako kam. Tato část ještě bude trošku delší a pak ty další body už budou velice krátký a jasný. Při cestě do Vietnamu nejenom nás musí zajímat, co máme vidět, ale jak se budeme přesouvat, protože to je stejně zajímavé jako ty body, ne-li zajímavější. Zde jsem seřadil 9 nejběžnějších způsobů cestování do Vietnamu. Seřadil jsem to vlastně od nejdražšího do nejlevnějšího, aby to mělo nějaký pořádek. Začnu tím prvním, to je česká cestovka, individuální cesta. Skoro každá česká cestovka, která se zabývá cestami do Vietnamu, vám může zajistit individuální cestu. Dělá to obvykle tak, že si zajistí vietnamskou cestovku, vietnamská cestovka sežene průvodce, auto, a vy jedete ve skupince třeba 4 lidí. Je to velmi zajímavé, je to hezké, má to ale 2 velká negativa. Jedno negativum je celkem jasný, to je vysoká cena, protože platíte 2 cestovky plus nakonec toho průvodce s autem. Ale druhé negativum je to, že ty 3 subjekty se obvykle špatně dohodnou, kdo co platí, není to jasné, kdo kde platí jídlo, kdo jak ubytování, s tím bývá problém. A dále, vy už máte poměrně malý páky na toho posledního něco změnit, není to jednoduchý, ale je to samozřejmě pro ty, co mají hodně peněz, to špatný není. Druhá možnost je česká cestovka, k tomu jsem se dostatečně vyjádřil. Tam je hlavní nevýhoda, že oni myslejí malou skupinkou, třeba 8 lidí. To je moc. Pokud se budu chtít podívat do Hanoje, do Halong, do Hoian, tak určitě není problém ve velké skupině, ale Vietnam takhle určitě nepoznáme. Nedostaneme se do příbytků, nedostaneme se hluboko do přírody, tak jako se dostanete sami nebo s nějakým lokálním průvodcem. Další bod, 3, velice dobrý je individuální cesta autem. Je to v určité období ten první bod, s tím, že se domluvíte přímo s nějakým průvodcem, přímo s nějakým řidičem s autem. Je to daleko levnější, máte na něj daleko větší páky a
tam je hlavní výhoda, že vy tím autem se můžete zastavovat mezi těmi městy. Protože velký problém je, že ty baťuškáři jezdí mezi městy, ale vy takhle se dostanete do té přírody. Je to velice dobrý, zvlášť pro rodiny s dětmi, nebo když jsou čtyři nějaký starší, kteří už mají nějaký peníze, můžou si to dovolit zaplatit, tak to doporučuji a je to vynikající. Ve svém výsledku vás to nevyjde dráž jako cesta s cestovkou, s českou cestovní kanceláří a ve skutečnosti ale ten výlet je úplně o něčem jiným. Doporučuji. Další je vietnamská cestovka, tak to je taky zajímavý, jenomže ty vietnamské cestovky už mají taky svoje místa nejjednodušší. Tam je problém, že máte těžko odvolání, když něco je špatně. Určitě je to zajímavější jako česká cestovka, ale já bych tady byl velice opatrný a bez nějakého jasného doporučení bych do toho určitě nešel. Kompletní cesta na mopedu, na skútru, případně na motorce je super věc, je to něco jako tím autem. Je to vynikající, ale tady je to potřeba uvážit, že to musí být skutečně motorkář, který zkušenosti má, protože ty vzdálenosti jsou velký, pokud vyjíždí z města, tak je to trošku o ústa, překonává stovky kilometrů. Není to jednoduchý, ale je to samozřejmě vynikající, protože se může odchýlit. Pokud to bude motorkář a bude směřovat cesty na terénní motorce někam na nespevněné silnice do hor, tak to je náročnější, protože na to potřebuje zase nějakého místňáka taky na motorce, aby vás tam dostal, protože sami se tam těžko zorientujete, tak tím už je to samozřejmě uměrně dražší. Ale přicházím k tomu bodu sedmému, který doporučuji jednoznačně jako nejlepší. To znamená jet autobusem, vlakem, případně i lokálním autobusem, někde se zastavit na 3-4 dny, tam skútr, kolo, pěšky a trošku prozkoumat tu oblast, nesnažit se vidět co nejvíc míst, ale v takovým konkrétním zajímavým místě trošku pobít, udělat si tam nějaký okruh. To je překrásný a to je to nejlepší, jak ten Vietnam skutečně poznat. Další bod je individuální cesta autobusem, vlakem. To je vlastně tak, jak jezdí baťuškáři. Najdou si určitý místa, najdou si na internetu dopravu, najdou si ubytování a mezi tím jezdí. A to je škoda, pokud si na daném místě zase neudělají nějaký výlety. Je to vlastně cesta jako s cestovkou, s tím rozdílem, že jedou nezávisle a že jedou výrazně levnějc. Ale je to škoda, já jednoznačně doporučuji ten bod 7. Pak máme poslední bod a to je individuální cesta na kole. To je zajímavá věc, ale je to vyloženě pro sportovce, pro cyklisty. Je nutné si uvědomit, že tam je horko, jsou tam kopce a strašné vzdálenosti. Já se k tomu nemůžu vyjádřit, já bych to neušlapal, jezdím menší okruhy, takže to je ten bod a samozřejmě nejlevnější. Často si taky sebou berou stan, protože nedojedou ten večer do nějakého toho místa, městečka, kde je ubytování. A jak tady budu dál říkat, až vám bude říkat o ubytování, někde najít ubytování v neturistické oblasti ve vesnici není úplně jednoduchý. A pak tady mám ještě jeden bod, který jsem neočísloval, to znamená půjčit si auto. Půjčit si auto ve Vietnamu nepřipadá v úvahu, když je to dneska možné, je to dovolené, ale kdo by si tam půjčil auto, by byl sebevrah a to auto vám tam nikdo nepůjčí. Tam je ještě potřeba si uvědomit, že když vy si půjčíte auto, tak si ho půjčíte vždycky s řidičem a s průvodcem. Jsou to dvě osoby. Řidič neumí anglicky, průvodce neumí točit kolem. Tak to prostě je, ale vzhledem k tomu, že ty lidi tam jsou relativně levní, tak s tím zásadně není problém. Ty půjčovací auta, pokud jsou teda na nějakou tu individuální cestu, tak to jsou většinou větší auta, nějaký Ford Transporter, respektive Ford Transit, VW Transporter, prostě pro 8, pro 12 lidí není problém. Tak posledním bodem
k části jak je průvodce. Prosím vás pěkně, velice často se setkávám s názorem, průvodce je úplně zbytečný, já jsem projezdil tisíce kilometrů, vůbec jsem ho nepotřeboval, jsou to vyhozené peníze. Já souhlasím s ním s tím, že na to, aby si zajistil dopravu, aby se přesunul z bodu A do bodu B, aby si zajistil ubytování, tak ho skutečně vůbec nepotřeboval. Já tam jezdím také sám, s tím to není vůbec problém. Ale zásadně, zcela zásadně nesouhlasím s názorem, je zbytečný. Protože když máte kamaráda dobrého, který vás provede Paříží, tak vám najednou to město otevře úplně jinak. A Asie, Vietnam je tak diametrálně kulturně odlišný, že tam budete mít tisíce věcí, které vám nebudou jasný, a tak rádi byste se někoho zeptali a nebudete mít koho. Podívejte se na ty dva obrázky vlevo, tam toho chlápka, co jede na skútru, a tu paní. A samozřejmě při prvním obrázku byste se ptali, co veze, při druhém, proč má vlastně ten flek na čele. Jakmile to víte, tak vám ten zážitek znásobí. Je to úplně najednou o něčem jiným. Pro zajímavost, ten chlápek veze skořici a ta žena má ten flek na čele proto, protože jí bolela hlava, tak si uvařila bylinky, naplnila si s nima volský roh a ten si přitiskla na čelo. Ale to je jenom jedna část. Zeptat se, vědět. Ale ten průvodce vás dostane úplně někam jinam, do hloubky, do vesnic, do rodin. To je najednou zase úplně něco jiného. Další výhoda, když třeba vás pojede více, samozřejmě při jednom se to nevyplatí, když pojedete na skútru v horách, když se vám někde vysype v horách motorka, což je ve Vietnamu dost běžná věc, budete sami, budete mít hodně velký problém. On se prostě postará. Přijedete někam, můžete přijet pozdě večer, on ví, kde to ubytování je. On vám ukáže věci, které byste minuli, které jsou třeba za rohem jenom. Vy to nevíte, to je strašně dobré. Problém je v tom, že 95% Vietnamců nemůže být vaším průvodcem. Já když jsem jel poprvé do Vietnamu před 10 lety, tak jsem si myslel, to není vůbec problém, tady je takový Vietnamců, každý tam má nějakého příbuzného, ten mě za pár korun bude dělat průvodce. Bylo to velice naivní. Skoro žádný Vietnamec nemůže být průvodce. Oni neznají geografii, oni neumějí cestovat. Každý zná jenom to svoje okolí, on neví, co ten turista chce. Prostě je to velký problém. Ty průvodci jsou v podstatě dvojího druhu. Jsou to takový ty nevzdělaný kluci, holky, co někde tamhle v SAPě provádějí, co se mimochodem naučili od turistů perfektně anglicky. A ty znají zase jenom tam ty vesnice, ty neznají nic jiného. Druhá skupina jsou potom ty průvodci, co jsou třeba z Hanoje, ze Saigonu. Vůbec celkově teda průvodce je důležitější na severu, jak na jihu. Na jihu tam to není tak potřeba, i když, jak jsem říkal, dobrý je vlastně úplně všude. Tak to musí být člověk, který umí anglicky, který umí cestovat, který už má trochu nějaké zkušenosti s těmi cizinci. Je tam ale další věc, že ten průvodce už je gramotný, on umí jazyk, on daleko radši pojede s někým autem se skupinkou, než se s někým handrkovat někde na motorce, na kole už vůbec nepojede, takže to neznamená, že ten průvodce na motorce musí být levnější, než ten, co s vámi pojede autem. Další je otázka samozřejmě, kde ho sehnat. Ty lokální, třeba v té SAPě, to seženete v těch hotelích, tam není problém, tam se na vás budou naopak sesypávat, tam se jim spíš budete bránit. Horší je to sehnat takového průvodce na nějakou oblast vyloženě neturistickou nebo na celou cestu, tak to musíte přeznámí, to musíte doporučení, to musíte skutečně hledat. Já jsem schopný taky trochu pomoct, pokud je to v mých silách, ale určitě to jednoduchý není, ale v podstatě vždycky se dá najít, jenom to dá trošku víc práce.
A tím jsem uzavřel tuto část a teď už to půjde trošku rychleji. Otázka kdy, tak to samozřejmě závisí na počasí. Jak jsem říkal, Vietnam je obrovský, táhne se od obratníku Raka, až se blíží k rovníku. Tak podle toho taky se, to se projevuje na počasí. Podívejte se na ty dva obrázky vpravo. To je průběh srážek v průběhu roku. Nahoře je Hanoj, dole je Saigon. Vidíte, že už u toho Saigonu se projevuje ta větší blízkost k rovníku, to znamená, už tam jsou ty kopce dva, i když stále v tom Saigonu vlastně ve svém výsledku to období dešťů je jenom jedno, je to léto. To znamená, v létě do Vietnamu moc nedoporučuji, skutečně tam hodně prší, paradoxně méně prší na pobřeží ve středním Vietnamu, to znamená, kdo je student, učitel a chce tam jet v létě, tak doporučuji spíš směřovat do středního Vietnamu a dají se tam dělat velice hezký výlety, taky směrem k laoským hranicím. Není to tam špatný, ale primárně do Vietnamu se jezdí na podzim, v zimě, na jaře, kde na severu, když se podíváte na ty levý obrázky, tam je průběh teploty, na jihu je furt horko, na severu je v létě horko, v zimě poměrně chladno. A to chladno tak, že třeba v Sapě může někdy i napadnout sníh, který samozřejmě okamžitě roztaje. Může se stát, že tam v Hanoji se mi stalo, že tam bylo 7 stupňů, ale to bylo jenom jeden den, v průměru třeba v zimě je tam tak 13, 15 stupňů. Celkově v severním Vietnamu v zimních měsících, to znamená leden, únor, je tam teplej než na jihu Evropy v zimě, to znamená Itálie, Řecko. Co ještě je potřeba brát v úvahu, a to je Tet Holiday. Tet Holiday je jejich lunární nový rok, který bývá v únoru nebo v březnu podle lunárního kalendáře. Nedá se srovnávat s naším Silvestrem, není to o pití, není to o oslavování, je to o scházení rodin, je to něco jako naše Vánoce spíš. A v této době bývají problémy s dopravou, bývá problém sehnat nějakou službu a pokud někde nějakého řidiče auto, tak to bývá skutečně hodně drahý. Pro ně to setkání s rodinou je důležitější, než někde vydělávat peníze. Takže to je potřeba při plánování cesty. Zase blíže najdete na webu www.vietnamista.cz. Další je za kolik. No, zde bych řekl, že je to věc poměrně nejasná, nelze odpovědět, je to levný, je to drahý. Jaký se ten výlet, jaký si uděláte, takový bude. Můžete jet relativně velmi levně, můžete jet i poměrně draho. Ubytování, to stojí mezi 150 a 400 korunami na noc. Je to vždycky za pokoj, bez ohledu na to, kolik jich tam je. Když v Lůžkovi budou tři, tak jim to nebude vadit. Když tam bude jeden, prostě zaplatí více. Doprava je tam levnější jako u nás. Jídlo je tam výrazně levnější jako u nás. Samozřejmě v těch turistických oblastech to může být taky dražší. Hlavní náklad bude letenka, výlet Halong, pronájem auta, motorky, případně průvodce. Platí se všude dongy, ATM, bankomaty bez problému všude a výměna buď bance, dřív se říkalo ve zlatnictví, teď už to mají zakázaný, ale ten rozdíl je stejně malý, to znamená zásadní problém není. Jestli to jsou EUR nebo to jsou dolary, není problém, samozřejmě je to spíš dolarová oblast, ale dneska eura tam taky berou bez problému, takže nemusíte mít žádnou obavu. Na dalším obrázku je doprava. Tak doprava, ta se rozděluje do několika skupin. Tak v první řadě je to vlak,
bez problému, k tomu řeknu ještě něco více na další folii. Pak to jsou dálkové autobusy, to vidíte na těch obrázcích vpravo, jsou tam velice rozdílné dálkové autobusy. Spací s takovýma dvouma uličkama, patrový, ty jsou velice zajímavý, velice dobrý a rozšířený. Autobusy lokální, to je na těch prostředních obrázcích, to je největší zajímavost. Oni se používají i na dopravu zboží, tak se může stát, že v tom autobuse budou krabice, bedny, slepice. Je to o to zajímavější. A samozřejmě někdy bývají trochu přecpaný, ale v zásadě to není Indie, takže nemusíte mít takový strach. Co se týká té dopravy ve městech, velice dobře tam funguje Grab, bývalý Uber, a normální taxíky a takový ty potulní taxikáři, to hodně ubývá právě na úkor Uberu, který, když si stáhnete aplikaci, je to v angličtině, super to funguje, je to velice korektní, vřele doporučuji. Je to lepší právě, než používat nějakou místní dopravu, autobusy v Hanoji, v Saigonu, ten Grab funguje perfektně. A když vás bude víc, ženete si jednoho, on vám okamžitě pískne a bude tam těch motorkářů víc, vezmou vás, nebojte se. Co se týká železnice, tak tam je vlastně jedna dlouhá železnice mezi Hanojí a Saigonem, ale velice zajímavá je trať mezi Hanojí a Lao Cai, což je město blízko Sapy na čínsko-vietnamských hranicích. A po této trati se často jezdí do Sapy, já doporučuji třeba jet autem přes Nialo, přes Mučankaj, po té staré silnici, autobusy, zastavit se v těch místech, půjčit si motorky a ze Sapy, pokud teda tam jedete do té Sapy, se vracet nočním vlakem, není to špatný. Doporučuji, ty vlaky samozřejmě jezdí pomaloučku, ale myslím si, že spěch zrovna tam není ten nejdůležitější. Co je problém ve Vietnamu? Vietnamci neznají mapy. A to zcela zásadně a absolutně. Věřte, nevěřte, když se zeptáte obyvatele Hanoje a dáte mu přednost mapu, aby vám ukázal na té mapě, kde bydlí, tak skoro jistě to místo nenajde. Oni neví, kde je sever, jih, západ, východ, ona tam navíc ještě sluníčko svítí každou chvíli z jiné strany. To prostě oni nevědí a mapy neznají. Dneska samozřejmě máme GPS, když se ho zeptáte, kde jste, tak on vezme svůj mobilní telefon, vyťuká to tam a nedej bože, aby víc míst mělo stejný název, ten okamžik on má problém. Proto teda budeme používat samozřejmě hlavně GPS a svoji mapu online, offline, když online není problém si tam koupit SIM kartu. Co je ale problém, že někdy na té mapě nezjistíme tu kvalitu té silnice. Já jsem schválně tady ukázal tento obrázek vpravo nahoře, to je prosím vás hlavní silnice, je to ukázáno na té mapce dole, hlavní silnice, která vede přes hory, která měla být pro auta, která je prostě označena jako hlavní silnice. Ano, hlavní byla za doby Francouzů. No, od té doby ale spousta sesuvů půdy, ta silnice je zcela zničená a dneska je to cesta, která je obtížná pro skútry, která je pro terénní motorky a maximálně pro jednoho blázna na kole, což jsem byl shodou okolností já. Takže se vám může stát tento problém, ale v zásadě je to spíš výjimečný, nemusíte se toho bát. Ubytování. Ubytování jsou v zásadě dva druhy ubytování. První to jsou hotely, guesthousey. Výjimečně vidíte na tom baráku napsáno hotel, já to tady budu číst tak, jak je to napsané, to znamená nhanky. Případně guesthouse na kách. To tam bývá označený mezi hotelem a guesthousem bývá někdy minimální problém, rozdíl, protože ten rozdíl bývá spíš daňový, ty guesthousy platí menší daně a proto jsou takto zaregistrovaný, aby platili méně, ale ta kvalita bývá obdobná.
Na tom obrázku vpravo nahoře vidíte, jak vypadá obvykle koupelna, to znamená, je tam sedací záchod, vedle toho sprcha, která je samozřejmě na zem, sprchový kouty tam nemají. Může se vám stát, že je tam něco rozbitýho, že se tam objeví třeba nějaký brouček, ale zásadně to problém není. Teplá voda někdy teče, někdy neteče, to také není problém. Jestliže se podíváte na obrázky různých bookingů, Agody a tak dále, tak tam uvidíte super obrázky. Já jsem vždycky k tomuto velice rezervovaný a vždycky si rád ten pokoj prohlédnu. Protože tam je častá věc, že ta koupelna skutečně není úplně podle mýho gusta, aby podívat se, jestli to není fakt nějaká hrůza. Dále je tam dost častý, v některých zemích, jako na Filipínách, úplně běžný, že hotely prostě nemají okna. Tak to je taky důležité, anebo se mi stalo už několikrát, a to je fakt, to nekecám, ve vzdálenosti 10 cm za oknem byla další zeď. Takže to je taky nepříjemný. Takže doporučuji se tu místnost prohlédnout, ale v zásadě problém není a nepotřebujete mít nějaký vlastní spacák, vlastní povlečení zbytečný. Strava, snídaně většinou není, pokud to nejsou nějaký ty turistický hotely, turistických místech. Ale velice rozšířený typ ubytování ve Vietnamu jsou homestay. Ty jsou zase dva druhy. Homestay spíš pro turisty, ty bývají luxusní, to vidíte třeba ten obrázek pravo nahoře, spí se na zemi, anebo pod tím je už takový trošku spartánštější, jednodušší, ale podle mého názoru o to zajímavější, jsou zase ubytování takových těch vyloženě rodinách, který se nezaměřují na turisty. Zde u těchto homestay bývá strava v ceně, to znamená snídaně, večeře, většinou ten oběd bývá někde na cestě. Je spíš problém ty homestay někdy najít, protože zase pokud to bude přes Agodu, tak to bude zcela jistě nějaký ten turistický homestay. Daleko zajímavější je samozřejmě takový ten skutečný, ten přirozený. A to se musíte ptát a ještě nejspíš toto je právě přes ty cestovky, přes ty průvodce. Oni většinou nepronajímají nebo nejsou zaměřený někde na ty turisty přímo. Dohazujou jim je prostě ty průvodci. Stanování ve Vietnamu vůbec není běžný, většina Vietnamců v životě stan neviděla. Nemá smysl do Vietnamu jezdit jako normální turista. Já sám jsem teda ve Vietnamu se stanem už párkrát byl, ale má to smysl výhradně a jenom pokud lezete někam do hor, kde samozřejmě v těch výškách tam žádné ubytování není, tam si musíte nějakým způsobem poradit sami. Bývá tam i docela v těch výškách chladno. Viděl jsem i turisty ze stanem někde na pláži, to nemá vůbec žádný smysl, s tím se maximálně dostanou do problému a ušetřit pár korun za nějaký ten levný hotel nemá smysl. Na druhou stranu to trampování ze stanem v horách, to přináší neskutečné zážitky, protože tam můžete zažít to, co dneska už v Evropě nemáte šanci, koupíte si tam někde slepici, kuře, voškubáte, upečete na ohni. To jsou obrovské zážitky, doporučuji, ale zase je to spíš pro někoho, kdo už ten Vietnam víc zná, cestuje tam víckrát a chce si to užít taky trošku jinak. Někdy si stan sebou berou cyklisti, pokud jedou teda velkou túru, protože nemají šanci najít ubytování někde mezi městy a do toho cílového města třeba za ten den nedojedou. A přikračujeme k dalšímu bodu a to je stravování. Zde bych chtěl říct, že restaurace toho našeho typu, něco jako restaurace ve Vietnamu je velice málo, to znamená skutečně kvalitní dům ze stoly, se všema službama. To bývá spíš v těch turistických místech, setkáte se s tím poměrně málo. Na druhou stranu ale je tam obrovské množství takových těch jídelen, oni jim teda říkají restaurace.
to je neskutečné množství a nemá vůbec problém si tam se někde najíst, nemá smysl si někde kupovat potraviny a jíst sám. Ne, to je, není vůbec problém se najíst kdekoliv, kdykoliv, snídaně, v oběd, večeře. Doporučuju a zvlášť na jihu si to budete užívat, tam to jídlo je dle mého názoru daleko lepší ještě než na severu. Ale tou největší zajímavostí je ten street food. To je to jídlo skutečně na ulici. To znamená, tam uvidíte třeba ženy s tím vahadlem, ona má na té jedné misce ohniště, na druhé má nějaké ingredience a ta vám tam připravuje snídaní. Nemusíte se vůbec bát si u ní něco koupit. Udělejte to, je to většinou tepelně upravený, nemusíte mít strach a jsou to neskutečné zážitky. Já jsem si takhle třeba koupil langustu přímo na pláži, požádal tam ženu, aby mě ji udělala na grilu nebo ji uvaří. Bylo to za pár korun, je to vynikající. Doporučuji, nebojte se. A vůbec největší zážitek je jíst u lidí doma. Zvlášť v horách, u těch menšin. Oni vaří na zemi, na ohništi. Ano, někdy budete mít trošku problém s hygienou, ale když to překonáte a jste vybavený nějakým Endiaronem, nemusíte se bát. Stojí to za to, doporučuju. To jsou zase ty největší zážitky, které s cestovkou nemáte šanci zažít. Vlastní jídlo je velmi dobrý, už jsem říkal, zvlášť na jihu, na severu taky dobré, ale na jih to nemá. Vynikající je ten uvedený už seafood. Na těch levých obrázcích vidíte takový ty standardní jídla, takové ty specialitky, různý červy, dikobraz, pejska. To není běžný, můžete se s tím setkat, ale běžně se s tím nesetkáte, nemusíte mít žádnou obavu, setkáte se spíš s těmi pařádky, to je běžná věc, ale obávat se nemusíte. Nemá smysl se pozastavovat nad tím, co oni jedí. Je pravda v tom, že se říká o Asiatech, že oni sní všechno, co má čtyři nohy mimo stolu a židle, všechno, co lítá mimo letadel a všechno, co plave ve vodě mimo ponorek. To je skoro pravda. Ale já vždycky říkám, spousta lidí se může pozastavovat, že my jíme krásný bažanty a králičky. To v mnoha zemích by taky nebylo akceptovatelné. Prostě je to jejich kultura, kdyby my jsme se tam narodili, jsme stejný. Takže se nad tím nepozastavovat. Doporučuji tam to jídlo maximálně si užívat. A přikročujeme k další mu bodu, a to je bezpečnost. Tady to je vyloženě krátký a jednoduchý. Ta země je daleko bezpečnější než Česká republika a Česká republika je velice bezpečná. Čili strach vůbec nemusíte, policajti vás budou nechávat na pokoji. Já jsem viděl několikero zátahů, kde každýho kontrolovali, když viděli mě bílýho, tak mě nechali být. Takže není vůbec problém. Spíš se stává už dneska v oblastech turistických, kdy některý ty policajti zjistili, že by to mohl být dobrý kšeft a vědí, že třeba ty turisté, co jezdí na skútru, že často nemají Ačko řidičák, že mají Bčko, oni už to prokoukli a kontrolují to někdy a vybírají všimný. To je prostě život, je to země plná korupce, tak to tam je. Kde je ale potřeba si skutečně dát pozor, a to je při jízdě na skútru, to nebezpečné je a taky nejvíce neštěstí se stává právě při jízdě na skútru. Ve městě, ano, tam můžete spadnout, může do vás brnknout, ale největší nebezpečí je to právě paradoxně mimo město, kde ty nákladňáky, kde ty autobusy, tam prostě kdo je větší, ten má přednost. Tak na to si pozor a pokud vidíte, že jede vedle vás, klidně to radši namiřte do škarpy, zastavte, protože nejvíc právě těch fatálních neštěstí je, že jedete těsně vedle toho nákladňáku, tam je nějaké v té škarpě,
tam je problém s kvalitou, spadnete do nějaký díry, já jsem viděl takhle spadnout pod kola, je to strašný, čili na to si dávejte největší pozor. A je to největší nebezpečí. Hygiena, no, nevím, jak bych začal tento obrázek. Hygiena je tam samozřejmě menší jako u nás. Ty standardy evropský to v žádném případě nedosahuje, ale zde bych zdůraznil, není to Indie, není to Bangladéš, není to většina Číny, je to země daleko čistotnější. Nesetkáte se tam se smradlavými toaletami. Ano, nejsou podle našeho gusta, ale není tam zásadně problém. Co se týká očkování, to je věc, o jaký se vždycky diskutuje, není v tom jasno, já nejsem lékař a neřeknu vám ano nebo ne. Nejsou to tropy, není to Borneo, nejsou to deštní pralesy, čili to nebezpečí je tam minimální. Samozřejmě třeba očkování proti žloutence typu A, případně proti tetanu, to se vám může hodit i u nás. Proti Bčku žloutence, to už není tak důležité, to se přenáší krví, tam prostě určitým správným chováním to nebezpečí je minimální. Ale na co byste se určitě měli připravit, a to je na určitý žaludeční potíže, není to dané hygienou, je to spíš o tom, že ta skladba stravy je úplně jiná, nejsme na to zvyklí, takže být vybaven nějakými těmi endiarony nebo podobnými léky v každém případě doporučuji. Lékárničku mít sebou slušnou doporučuji. Doporučuji mít i sebou nějaké širokopásmové antibiotikum. Ne proto, že by tam nebyly léky, ale když vás to přepadne, jste větší skupinka, máte tyto léky jedny, tak ta pravděpodobnost, že je použijete, jsou, nemusíte nikoho schánět. Mně už se stalo, že jsem to využil, doporučuju. Zase jsem udělal takový přehled na webu, kde můžete sehnat nebo si přečíst víc informací. Vízum do Vietnamu je potřeba, zajišťuje se v podstatě třemi způsoby. První je na ambasádě, to je metoda nejméně používaná, nejdražší a používá se hlavně pro nějaká speciální víza, studijní víza, pracovní víza, ale pro turistická víza se používají metoda buď e-víza nebo takzvaný approval letter. Oba tyto způsoby se používají tak půl na půl, obojí mají svoje výhody a nevýhody. Approval letter, to si na internetu zažádáte, dělají to obvykle nějaké vietnamské cestovky nebo osoby, které pro to mají povolení, a ty vám vlastně od imigračního jejich úřadu zajistí potvrzení, že vízum máte. Vy potom, když přiletíte do Vietnamu, tak vám přímo na letišti vízum do pasu vlepí skutečné vízum a na toto vízum potom můžete vycestovat, jak chcete. Pokud si zažádáte o vícestupové nebo tříměsíční, tak tyto všechny typy víza můžete mít. Je to dobrá metoda, zaplatíte tam na místě $25 za měsíční jednovstupový plus nějaký ten poplatek za approval letter podle toho, kdo to zprostředkovává, to stojí mezi 7 a 20 dolary, dá se to třeba i za koruny, za 230 korun. Není to problém, je to dobré, já to rád používám, já mám rád vlepené vízum a zvlášť protože cestuju do oblasti neturistické, už se mně stalo, že jsem tam měl problém, takže prostě jistota je jistota. Druhá dneska velice rozšířená metoda je e-vízum, to je ale pouze pro jednoměsíční, jednovstupové a to zažádáte přímo na jejich oficiálních stránkách. Zaplatíte $25 a dostanete papír a tam na hranicích vám ho jenom orazitkují. Je to výborná věc, ale je potřeba brát v potaz, že pokud chcete vycestovat do Laosu, do Kambodže, tak jenom přes určité přechody, ne přes všechny. Pozor, na internetu se vám často objevují různé nabídky e-víza, ale nejsou to e-víza, jsou to approval letter, takže to je nutné vždycky rozlišit. Tak přikročujeme k dalšímu bodu a to jsou letenky. Letenky, na to neexistuje nějaký přesný návod,
V zásadě existují letenky ale dvojího druhu. Levné a normální. Ty levné letenky, to znamená, je i možné výjimečně za 11 000, za 13 000 korun, tak jsou obvykle spojeny vždycky s nějakým zádrhelem a je dobré ho vědět. Ten zádrhel bývá dvojí hlavně. A to je první, že ten let je velmi dlouhý, že čekací doby při přestupu jsou extrémně dlouhé, někdy jsou přestupy dva. Není to úplně příjemné a druhou věcí je, že doba příletu někdy bývá třeba v 1 hodinu v noci. Přiletět v 1 hodinu v noci do Saigonu nebo do Hanoje není nic příjemného. To znamená, toto samozřejmě využívají především ty chudší, pro které je cena prioritní. Jinak letenka stojí 18, 19 tisíc, 20 tisíc a to se létá většinou Aeroflot přes Moskvu, Emirates přes Dubaj, případně Turkish Airlines, lítá Lufthansa. To jsou dobrý lety a samozřejmě každý si potom zvolí, co chce. Doporučuji sledovat. Není na to nějaký přesný návod. Letenky lokální, to je dobré u Vietnam Airlines, Air Asia, tam není potřeba moc s předstihem. U letenek ale je potřeba dávat bacha na Ted Holiday. Tam můžou být hodně předem obsazené. Poslední bod, nebo už vlastně není bod, je už to jenom poznámka na závěr. Mám tady pár věcí k ostatním přechodům. Někteří cestují dál do Laosu, do Kambodže. Není problém, do těchto zemí jsou víza rovnou na hranicích. Jsou to ale země ještě trošičku víc korumpovaný, tak se může stát, že tam o ceně vízum budete i s tím úředníkem trošku handlovat. To je prostě život. Je potřeba vědět, že když pojedete na motorce, tak potřebujete mít hlavně sebou modrou kartu. To vám někdy nechtějí dát a dají vám ji jen, když složíte větší zálohu. Je to proto, protože s modrou kartou můžete potom motorku, skútr prodat. Zde je dále potřeba, pokud byste náhodou plánovali ještě okruh, to znamená, jeli byste přes hranici Laos-Kambodža, tak tam bývá s motorkou z Vietnamu hodně velký problém, v zásadě nechtějí pouštět. Já jsem tam teda nejel, ale letos jsem dostal zprávu od jednoho cestovatele, že se mu to podařilo, ale úplatek byl ve výši několika set dolarů. To znamená, je potřeba na to dát pozor. Naproti tomu při cestování autobusem není vůbec žádný problém. Co se týká zavazadel, co vést sebou, prosím vás pěkně minimalizovat. Já když jsem jel prvně do Vietnamu před 10 lety, tak jsem měl taky větší bágl, ne teda takové, jako má ten holka tady vlevo, to teda ne, ale ty věci jsem postupně minimalizoval a to teda totálně, to znamená 3 trička, 2 spodky, 1 kalhoty, 1 boty a jsem vybaven. Kalhoty 1 přes noc mě usknou, hlavně provázek na sušení a něco na praní, případně hotelový šampón a je to všechno. Boty 1, ty, co mám na nohou, žádný bágl už nemám, na co. Hlavně je potřeba zvolit dobrý boty, doporučuji sandály s pevnou špičkou, ty můžete do hor, ty můžete na pláž a když je zima, tak si do nich dám ponožky. Nějaký dress code mě samozřejmě nezajímá. Takže minimum. A pokud tam jedete a je třeba chladno ještě v únoru, tak si vezmete ještě mikinu, když si vezmete nějakou starší a zůstanete tam potom, když je teplejc, tak ji klidně vyhoďte, není problém. Tam navíc oblečení je skutečně velmi levné. Mě někdy zaráží, když se mě někdo ptá, jedu na výlet z Hanoje, kde si můžu nechat batoh, abych nemusel všechno tahat sebou. Můj názor je ten, že na co nechávat batoh? To, co potřebuji na 3 dny, potřebuji i na 3 měsíce. Já nemám nic, co bych si v tom Hanoji nebo Saigonu mohl nechat. Nějaký špinavý prádlo, to jedno tričko. Není vůbec potřeba. Dneska hlavní zátěž, kterou tvoří, to jsou počítač, to jsou foťáky, kamera, léky, nabíječky a to potřebujeme mít stejně na ty 3 dny jako na ty 3 měsíce.
Takže minimalizovat. A když pojedete na motorce, budete plánovat, tak počítejte s tím, že dva batohy na motorku ve dvou lidech už vůbec nedáte. Kluk s holkou stačí jeden batoh a k tomu malinký baťůžek, kde máte ty cennější věci a kde třeba, když jedete autobusem, tak si je vezmete dovnitř a batoh dáte do toho nákladového prostoru nebo na střechu. V každém případě minimalizovat. Dá se tam všechno koupit, není vůbec problém. A úplně na totální závěr bych řekl pár poznámek chování. Bohužel je smutné, že spousta Evropanů se dívá na Asijce, na ty domorodce trošku z výšky. Já říkám, že důležitý je dodržovat respekt, oni se tam narodili, oni za to nemohou, že jsou nevzdělaní. Je potřeba zvlášť u těch menšin dodržovat skutečně některé elementární zásady. Mezi to například platí, že bychom se neměli dotýkat jejich hlavy, to je takové tabu, neměli bychom hladit dětičky v kučerách, to určitě ne. Prostě projevovat určitou úctu. Když uděláte něco špatně, není vůbec problém, oni jsou tolerantní, oni vás třeba lehce upozorní, tak vy to napravíte, omluvíte se, není problém. Určitě je ale potřeba dodržovat maximální respekt v souvislosti s jejich pagodama, s mnichama, určitě zvlášť holky by se neměly dotýkat mnichů, neměly by se s nima fotit, nemají to rádi, nedělá se to. To je taková zásada, která se vždycky dodržuje. K Budhovi bychom neměli sedět zády, mně samotnému se stalo, že jsme někdy jedli přímo v pagodě, já jsem si posadil Budhovi zády, oni mě prostě upozornili, já jsem se omluvil, otočil a bylo to v pořádku. Je dobrý to vědět a tyhle fopa nedělat, snažit se jim vyvarovat. Další věcí, na jakou bychom měli dávat pozor, a to zase směřuju spíš na holky, určitě by se neměli někde v bikinách producírovat, někde tamhle mezi menšinama. Viděl jsem to, bylo to netaktní, bylo to netolerantní, nedělá se to. Na druhou stranu někde na pláži není vůbec problém, Vietnamci sami moderní už takhle taky chodí, takže tam nebudete mít nejmenší omezení. Další zásady jsou, když se něco podává, vizitka, dárek, dělá se to vždycky dvouma rukama, to platí pro celou Asii. Neměli bychom sedět na zemi s nohami nataženými před sebe, to se taky nedělá. Prostě dodržovat respekt a úctu. No a já bych vám tady ukázal poslední obrázek. Vpravo vidíte současný moderní Vietnam a vlevo vidíte současný historický Vietnam. Já vám přeju, abyste obojí mohli ve Vietnamu vidět, abyste měli možnost poznat ten Vietnam. Budete z toho obrovsky nadšeni. A tímto obrázkem já se s vámi loučím. Já vám děkuji za pozornost. Když tak informace najdete na vietnamista.cz, můžete mě klidně i napsat mail, já z toho budu mít maximálně radost, mě to dělá potěšení, když mohu někomu poradit, bavím se tím a hlavně vám přeju šťastnou cestu a užijte si Vietnam, co nejvíc je to možné. Mějte se a naschanou. Thank you.